asi stačí, jo. Klapka. Kamera. Jede. Jako tam toho maníka, co jsem ho... Vysvětloval jsem mu to na tom. Na Fichtbergu. Jak si to hned přepnul a snažil se. Je, já jsem ho akorát nafilmoval, tak to je skvělý, ty vole. To je bubák, Ládi. Hele, tam pojedem, tamhle, to bude dobrý. Jenže pak jsme ho potkali. Expert Seb. 30 let ježdění na Glazenbergu. Každý den nová cesta. Tyve, doufám, že to dáme, tyvo. Říkal, že máme držet rozestupy. Ein bisschen steil. I don't know anymore. Já jich probíre. A tam si trochu počkáme, pá. I don't know what to feel anymore. The windows tell the story. A sledgehammer to my brain. And something for the pain, doctor, please. Makes me wanna climb on the stairs and climb the wall. Makes me wanna. Jedna sedačky, už jsme tam věci, jak to je.